Takže čau, já vás zvu u mého dalšího videa, kde vám řeknu něco o mně. Takže, u čeho bych začal? Začnu od toho, že se jmenuji Dominik z Patola, mám 14 let, chodím do 8. třídy. Jsem malej, 160 cm, nezadaný. Co bych ještě řekl? Můžu říct, že bydlím v Mostě, 612 mistr Jana Husa. Můj kanál se jmenuje Dominik z Patola, už tu mám 2 videa ze hry Gogoman Adventures, kterou už radši ani nechci natáčet, protože s tím mám už takový nervy, že už to není možný. No tak teď z nudy dělám prostě tato video. A už nevím, co mám říkat, protože nevím prostě už, co mám říkat. Asi řeknu ještě, že mám bráchu, mámu, tátu, dědu, babičku. Nevím, co řeknu prostě. Jsem v pohodě kluk. Jinak můj Facebook být Dominik z Patola, D-O-M-I-N-I-K, měkký i všude, S-P-A-T-O-L-A, Dominik z Patola. Mám tam profilovku tejtu, jak teď vidíte. No a já už asi budu končit, když tak dejte po případě like nebo odběr, budu jen rád. A já se s váma loučím a čusus.